Tak jo, čau, já jsem Adam a dneska zahráme Rudolfem Brawl Stars, nebo zahráme tady opening. A u vás líkla na Česku, já jsem to tak... Tak jsem napřed otevřel tady tu big chestu, no, že? A tak jdeme. Máma, to je tady můj druhý účet. Tady v Brawl. Tam. Nevím, je toho málo, no. Já budu tady ještě kam jedu, ale já to vlastně nestíhám. Jako ne, já se asi strašně těším na to, tak se to neotevřuje, tak jdem jít to. Kanačko, že to byla nějaká nová katra, ale by se to dala. No. Čem peníze sradka jdu. Jo, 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 jo